Kámo, ale vlastně co budem točit? To jsi mi neřekl, ty debil. A jo, já jsem ti vlastně psal, že máš jít se mnou ven. No. Tak kámo, čekej, já ti to hezky ukážu. Toto, to není důležitý. To mám, no potom, co tam máme dál? Balon, ale taky nepotřebujeme. A teď tu máme to, co je důležitý. Jedna činka, druhá činka. Hej kámo, já si myslel, že to budeme dělat to, co každý den jako žrát, jsem donesl zase sušenky. Hele, já jsem se včera zamyslel, vím, že žereme každý den, vím, že všechno platím já u Větnamce, ale... No teď... Dobře, pekl jsi to tě omlouvá, ale já bych chtěl už se trošku vypracovat. No to je taky teda, tak. Ale ty sušenky si taky dáme, že? Dobře, první se nažereme a pak budeme posílat, jasný? Jo. A jdeme na to. Já chci 3, ty si vám jednu. To je dobře, ty dostaneš sáček, já vezmu 4. Dobře, já mám sáček a ty máš 4, jak výhodný. Uenaho. No. Já když se netrefil. Ticho buď. Ví, to bylo ještě dvě záběr. Kámo, sedeme na posilování, jídlo mi dělá dobře, takže sedeme na video. Jo, čau. Čus. Čus. Já jsem Ďábel. A vítáme vás u mého dalšího videa. Chtěli jsme natočit nějaký video po dlouhé době spolu, ale nevěděli jsme co. A jak už to teďka nějaký ty challenge, tak já jelikož už teďka delší dobu posilu, dejme, no prostě celkově zase zužívat to bude určitě přes rok, jak posilu, ale jinak teďka už stále posilu přes měsíc a nevím, jestli to jde jako moc vidět, ty se moc netlem, ty vole, ty se nažereš, jdeš si zaběhat a vole, jdeš spát, takže jako pohodka. A... Ne, ještě víc z toho budu dělat. Dobře, ještě si pak vyhoní. A o co bude v tomto videu? Tak jsme se rozhodli udělat nějakou takovou vlastní challenge a půjde o to, že tu máme už toto! Ne, já si prdele. Tady činky, máme tu vlastní těla a... Vlastní těla. A tak ty vole, jak to mám říct? Jsem hodně těžký. A tato velká challenge se skládá z 5 menších disciplín. První budou kliky, druhá sedlehy, třetí lavečka, čtvrtá spírání a pátá zvedání činek. No, určitě vyhraju ve všem já, jakožto největší boss. Víš jak, že? No nic, nemá to sem vrátat a můžeme jít na první disciplínu. OK, takže první jdu já, asi se první vysleču, protože s bundou to je těžší. A jdeme na to. Doufám, že dám kolem 30 snad, no. Dal jsem 30, já už nemůžu, chtěl jsem dát 30, ale nevím kolik dá Kiron, jak je na to dobře, tak jsem dal radši trošku víc, a jak mě bolí celkem rameno. Ty vole, kam já dám sotva 10, fakt, já dám sotva 10. To je no, dal jsem 33, a pomalu navíc. Dal jsem 33, takže teďka jde Kiron. OK, takže já jsem měl 33 kliků, Kiron měl 16, takže na první disciplínu já se... Já to říká, já nejsem... To je jedno, že Kiron neumí kliky, třeba umí víc sedlehy, jak já, jsme se bavili. Ale na první disciplínu mám já bod a jdeme na druhou disciplínu, což jsou ty sedlehy. 33. No nic, takže teďka, jak jsem říkal, jdeme na sedlehy a doufám, že dám kolem 30. Ve Facebookové víc, že jsem nevím kolik dal, myslím přes 40, ale zkusím tady co nejvíc. A ještě plusko pro mě a pro kdy nám bude, že ten druhý nám bude držet nohy, takže můžeme jít na to. 3, 2, 1, teď.
Takže já jsem dal 55. Fau, asi rekord nejvíc pro mě a uvidím, kolik dá Kiron, ale fakt mega mě bolí břicho. Takže teď jde Kiron. Dal prej ještě víc, ale bolí ho mega břicho. Já jsem dal 55, ne, on dal 70. Když si řekneš prostě, že to dáš víc, ale on to strašně bolí. On dal 70, on dal fakt 70. Takže jedna po dvou kolech, to jsem fakt nečekal, že on má takovou páru, ale já bych asi víc 50, jak 55 nedal, nebo nevím. A desena. A desena. Kdyby jsem byl první, jakože tak no. Bys měl takovou tu motivaci, jako motivaci, že to dáš. No a teďka jdeme na další disciplínu, což budou lavečky, kdo neví, o co jde, tak prostě budeme takhle zvedli a takhle budeme mít rovně, bude to takhle z boku a z dalšího boku, budeme oba zároveň, protože kdo vydrží díl takhle a nemá to smysl dát a jdeme na další. Jo. Dobře, kámo, dobře, pojď. Tak jsme tu zpět už. Takže jsme zpět a jak už jsem říkal, takhle si dáme lokty, natáhneme ruky a musíme být rovně. Ale musíš být, jako, musíš být fakt jako, že rovné jak prkno úplně co nejvíc, co bude takhle úplně nejvíc rovné a musíš být na zemi. Takže díky Kironovi jsem si dal vlastní rekord na lavečkách. My se prostě navzájem jako hajku. Jo, no prostě, my oba už jsme nemohli, ale prostě do té doby, než někdo neskončil, tak jsem šel dál. Kiron měl minutu 12 a já jsem měl minutu a půl, takže kámo, mega úplně rekord pro mě a mega hype. Takže já mám dva body, Kiron má jeden. Ano, blbý je, že já jsem to ten nevěděl, tak jsem to nemohla. Takže Kiron má jeden bod, já mám dva a jdeme na boční. Já bych dal víc, ale nechci se zbytečně vysílat. Kiro měl 12 vteřin, já jsem měl 20, ale jako fakt bych dal víc na to boční, dávám víc. Takže já už mám 3-1 teďka potom a jde se na druhou stranu, takže buď 4-1 nebo 3-2, no nic, jde. 3, 2, 1, teď. To jde i díl, já jsem dal minutu, Kiron dal 20 vteřin, takže po třech disciplínách to je 4-1 a už jsem asi celkově vyhrál, protože na spírání se dá získat jeden bod a na zvedání, tak to máš, vlastně to nějak pořeším, ještě to zvedání, takže ještě to, ale jsi vyhrál. Takže ještě to není konečný, takže teďka se jde na spírání. OK, takže tu máme čtvrtou disciplínu, což je spírání, tam jak můžete vidět, Kirona, ten tam už čeká u tyče. Prostě na té tyči se tam budeme prostě přitahovat, museli jsme se přesunout na jiný prostředí, tam bylo na toto, na spíš na to posilování, ale teďka musíme se, takže jsme se přesunuli semka.
dal dva. Je to mokrý chápu, to rozesmíval jsem ho, protože jsem se smál. Takže nevím, zkusím dát 3, abych měl bod, takže jdeme na to. Ale my jsme úplný sráči na ty přitahování, takže já jsem dal 3 kg, Ron dal 2. Počkej, já ti ukážu, jak dám třetí. Jo, to je jedno. Ne, to není jedno. Dobře, Kiron, to chce rekapitulovat, takže pojď znova. OK, takže takže čtvrtou disciplínu jsem vyhrál já a jdeme na poslední disciplínu. Jakou? Což je sbírání. No a máme tu poslední disciplínu, po těch 4 jsme fakt všetci oba dva vysílení, takže teďka se jde na poslední a to tu máme 2kg a 3kg. Na prostě 2kg pojem na pravou a na levou a 3kg na pravou a na levou a prostě musíte dát co nejvíc a zase teďka jsem se rozhodl, že jelikož to je 4x na ruku, tak můžeš získat 4 body, takže ještě není ztraceno. No nic, nemá co se zatahovat a... Počkej, teďka se to nepochopil, jak můžu získat ty 4? 1, 2, 3, 4. Aha. Chápeš? Jo. A tentokrát zase začne Kiron, tak můžeme jít na to. Comes the music. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. To si děláš prdel. On dal 555. On by dal víc, ale my jsme si dali radši limit 555. Takže hej, já jsem vždycky rád, když dám 100, ale 555. A to jako... Ale tak když houpeš tělem a takhle, tak to je jasný, ale jako já asi... Tečka to úplně prokrvuje. A úplně, a tečka. Ne, kou, to zvednout, počkej. Takže Kiron dal 555, jestli chci uhrát bod a být, a být ve hře, tak musím dát taky 555, takže jdu na to já. Ty vole, to ani zdal. A kámo, hej, já si taky podpisím, vole, paní kámo, to je taky rouly. Ne, to ti bude, musíš, to je jak druhý den. Máš pak, bolí jak prase, přestane. Bude ti to bude tady a bol mě, a prostě jak bolí. We'll be right back.
mi stojí asi. Já jsem dal jenom stovku, aby to video nebylo dlouhý zbytečně, jo? Jasně. Ne, ale hej, jako ono to pak přestávalo bolet, ale já si to chci šetřit na tu trojku, takže Kiron dostává bod. Ano jo! A jdeme na levou ruku. Ale tentokrát dáme limit normálně stovku, protože aby to video zase nebylo dlouhý a levou to máme uslabější, takže limit je stovka. Tak, můžeš jít na to. Would you trust me when you're jumping from the heights? Would you fall in the name of love? When there's madness, when there's poison in your head, when the sadness leaves you broken in your bed, I will hold you in the depths of your despair. Ok, takže Kiran dal stovku, já budu dát taky, když dám stovku, takže bude to zase obod. A na tu pravou fakt jako nevím, no nic, zkusíme teda, teďka já zkusím tu levou a snad dám to, abych měl taky aspoň ten nějaký bod. I wanna testify, screaming the holy lie, you bring. Testify. Takže oba máme zase po stovkách, takže máme oba po bodech a nevím, jestli budeme asi dělat tu tříkilovku. Chceš říct do tříkilovky? Nebo si to necháme pro druhý díl? Pro druhý díl? Já už bych taky řekl, že toto video teďka je mega dlouhý, takže hej, ale já mám pepromr, ty jsi plusl na okno? Ne, plusl na okno, že ne? Ha, taková grčka! To je v pohodě. Hej, ale já mám pepromr z dírky. No nic, hej, už se začíná celkem stívat, a i? Takže jsem rád, že jsem to ještě dneska stihl. Pojď sem. A to bylo se to teda všechno. Jo, bylo. Pokud to bude kolem 15 let, tak natočíme další díl. Ne. Akorát ještě se omlouvám za tu 3 kilovku, to prostě už by bylo pak moc, nechám do druhého dílu. Do komentáře pište nějaký další, co bychom mohli dělat a uvidíme se u dalšího videa. Tak teda zatím čus čus. Ahoj.